Litoměřické pivní slavnosti slaví jubileum. Na jejich 10. ročník na Mírové náměstí přijeďte už tuto sobotu 10. srpna. Centrum města zaplní celkem 26 pivovarů z celé republiky. Zlatavý mok do Litoměřic přiveze například brněnský mini pivovar Richard, nepomucký farmářský pivovar Zlatá kráva nebo pivovar Nomád z Děčína. K dobré náladě přispěje mimo jiné také bohatý kulturní program a spousta soutěží, třeba v pití piva na čas. My je nechceme v žádném případě nijak zvětšovat, nechceme je roztahovat po celém městě, chceme z nich nechat jako klasickou krásnou takovouhle komorní akci, proto i omezujeme množství pivovarů, které přijímáme na tu akci. Máme asi v záloze ještě 8 pivovarů, které se přihlásit chtěli, ale už jsme je nevzali, takže konečný počet je 26 a ti všichni přijedou v sobotu na Mírové náměstí. Dáváme vždycky přednost malým rodinným pivovarům, samozřejmě se nám tam občas do toho vlezou i nějaké střední a jeden jediný vlastně největší pivovar, který tam je, tak je plzeňský Prazdroj, aby vykompenzoval trošku ty chutě. Program bude krásný, takže nás čeká kapela Hromosfor, Děda Mládek Illegal Band, Vespr, Alkehol a mnoho dalších. Čekají nás soutěže a různé další vypečenosti. Také v letošním roce budou pivní slavnosti bez jednorázových plastových kelímků. Zlatavý mok dostanete do skleněných půl litrů a třetinek a k dispozici budou oplachovačky na sklo. Nám se loni hrozně osvědčily ty vratné kelímky, měli jsme z toho obrovskou radost, protože to vzali za své jak prodejci, jak pivovarníci, tak prodejci ostatního sortimentu a hlavně návštěvníci, takže my určitě i pro letošek máme připraveny možnost vratných kelímků, ale zároveň máme připraveny k prodeji i skleněné půl litry, které budou s novým litoměřickým logem a budou v provedení třetinka i půl litr. Krásné ušáky to jsou a budou v prodeji za 50 korun, takže si myslím, že každý má důvod si ho koupit. K pivním slavnostem se tradičně pojí také dopravní omezení. Je třeba počítat s tím, že dojde k omezení parkování na Mírovém náměstí a silnice v jižní části náměstí před budovou městského úřadu bude průjezdná jednosměrně. Úsek mezi ulicemi Novobranská a 5. května bude uzavřen z důvodu instalace luxusního sanitárního kontejneru, který nahradí obvyklé toalety.